možná zde k cíli jinou cestou. Oba dva den přímo za sluncem, dálky v mílích ty jsou naší nevěstou a poprsky se v horách zlatí na unce. Každý jdeme s touhou z jiné strany, chceme najít to, co schází nám. Hledáme už dlouho svůj děj prohraný a tak do údolí teď zavolám. Čau, lásko moje. Kde se touláš, kde se nám tak dlouho schováváš? Dáme si teď sklenku jen tak na kuráž, tak proč nás dál ladem necháváš? Blížíme se k řece s obou břehů, oba chceme najít někde most, ať se stane nejkrásnější z příběhů, ať zavoláme k nebi pro radost. Čau, lásko moje. Se, když potkají se cestou dva, nahoru dolů, pak jdou spolu, jsem tvůj, já jsem tvá. Děkujem, jste miláčci. Děkujem vám. Dospívalo riaditeľsko-spevácké duo Karel a Mára. Ja, jak to? V 20. vydaní show Hudba hraj vás ďalej zabávali Enrico a Zuzka. DJ Besiky. Poďte k nám. My se sem narvem všichni. Stanko Vitáloš. Peter Adamov. Veselá trojka Pavla Kršky. A spevácka legenda Karol Konárik. No a samozrejme skupina Hergotovci. Programom vás prevádzal Milan Perny a Milanko Žitňanský.
a skupina Hergotovci.